tam hledáš, Martine, pojď mi pomoct. Já tady koukám, hledám hezké recepty, nějakou inspiraci v tom oblíbeném časopise. Počkej, tady jsem objevil nějakou Asii, takže já už jdu. Dobrý. Ahoj. Jo? Tak jdeme na to. Vepřový kotlík. Na vepřový kotlík s fazolemi si připravte 400 gramů vepřových kotlet, 150 gramů anglické slaniny, 430 gramů bílých fazolí s račatovým protlakem, 3 mrkve, 1 cibuli, 3 stroužky česneku, 0,5 litru kuřecího vývaru, 2 lžíce řepkového oleje, 2 bobkové listy, sůl a pepř. A můžeš mi vysvětlit, jaký je rozdíl mezi vepřovým gulášem a vepřovým kotlíkem? Tak jako kuchař bys měl vědět, že do guláše se přidává třeba sladká paprika. Dobře. My tady dávat nebudem. Dobře. A navíc my tu máme fazole, protože luštěniny je další jakoby pokrm, který naše babičky běžně v období zimy používaly. A samozřejmě je to trošku uspůsobený, jako, aby to bylo víc trendy, aby to byla taková modernější kuchyně. A zase vaříme rychlý večeře, takže musíme použít takový vepřový maso, který není takzvaně slow foodový, jo? Teda budeme prostě poupravovat rychle a ne pomalu, i když by na takový jako nedělní oběd by byl vepřový kotlík a la slow food určitě fajn. Z angličtiny víme, že slow cooking je tepelná úprava, která se vlastně obvykle provádí přes noc. Mhm. Napře. No, když máme takový speciální vařič, jo. Slow cooker, takzvaně. Slow cooker, ok. Takže, cibule, česnek, nakrájím, rozmačkám, co ano, s ním? Ano, a dej do kotlíku. Tak už máme olej rozpálený. Cibulku. Jasně. Hodně. Česnek chceš nakrájet, rozmačkat? Jenom rozmačkat, stačí. Počkej, já už to dokončím, tohleto. Tě neříznu. Bys rád, veď. Bych to musel dovařit sám. Tak a zatím, co se bude dělat cibulka? Já jdu pro maso. V lednici. Jsme se lekli, že se odskočila k řezníkovi. To by byla 15-minutová až 30-minutová večeře. Řezník za rohem. Z prasátka použijeme kterou část masa? Takovou tu nejlibovější, protože potřebujeme, aby ta večeře byla rychlá, jinak samozřejmě krkovice. Takže kare. Fajn. A teď my máme a la kotleta. Dobře. Krájíš ty nebo já? Krájím já. Nakrájíš mi prosím tě slaninu. Hele, když já dělám maso, ty slaninu, kdo bude míchat? Já to stíhám, prosím pěkně. Můžu, jo? Můžeš. Já jsem se nezeptal ani, jestli bych to takhle nějak dělal. Přidáme hezky tohleto. Zarestujeme, krásně provoníme cibulku. Čekaj, ono to už trošku pálí, tady to. Čo, máš kotlík? Ano. Kotlík by se měl dělat ale na ohni. Nebo ne? To by asi měl. Ale my tady oheň nemáme. Já jsem to dělal 2 roky zpátky, jsme byli s kolegama v práce na takové služební cestě. A v Maďarsku jsme vařili právě kotlík. Jsem dělal kance. Mm-hmm. Na barbecue vlastně jsem ho takhle hrozně pomalu dusil. Jsem ho nechal 6 hodin v kotlíku pomalu dusit. A vrátili jsme se zpátky a ten kotlík byl ještě bublal. Sám o sobě. To je tam ten slow food. No, přesně, to je ono. Můžeme masíčko? Můžeme, slanina už je krásně křupavá. Je to voní neskutečně. Slaninka, cibule, česnek. Teďka dobrý štěr. Farmářský kotlík. Vepřový guláš. Takhle mám. Tak. Promícháš a já ti to dochutím solí a pepřem. No jo. Takže co tam budeme si dávat? Fazole, bobkový list, brambory. Mrkev. Mrkev, jo? Mm-hmm. Super. Teď se trošku zatáhne maso. Můžeme už ale přidat ten bobkový list, jestli to je v pohodě. Taký dva až tři. Šup, zatáhnout. Nás mrkví co? Hele, mrkev já nakrájím
na kolečka, ona tam spíš dělá barvu a že to bude trošku na sladší způsob, protože vlastně máme tady ještě bílé fazole v tomatové omáčce. Úplně v pohodě můžete použít buď to nějaký kvalitní rajčatový pyré, anebo si prostě do toho dát rajčata, když jsou šťavnatý, když prostě mají tu svoji chuť. Myslím, že klidně můžeš hodit. A fakt stačí jako 2-3 mrkvičky, nic není třeba. No super, takže masíčko je zarestované se zeleninkou, že teďka podlejeme kuřecím vývarem, že jo? Tak. Ideálně zase domácím, že? Asi. Jak jináč? Budeme vlastně chvíličku podlévat v momentě, kdy se ta šťáva trošku vydusí, tak zase malinko podlejeme. Dobrý to nechat opravdu nějakých 20-30 minut takhle dusit. Aby bylo to maso, co nejměkčí. No a Jani, víš dobře, že dušení je obvykle tepelná úprava pod pokličkou. Co ty na to? Když říkáš, že budeme dusit, tak jako... Můžeme. No. Akorát si úplně nejsem jistá, že máme na tenhle ten hrnec pokličku. Hele, jsem se na to schválně připravil. Já mám tady pečící papír. A uděláme takový můj oblíbený trik. Podle mě má každý z nás pečící papír, že jo, v kuchyni. Uřízu si takový čtverec, přeložím na půl a ještě na půl a ještě na půl a pak hodím vlaštovku. No to já neumím dělat právě. Já taky ne. Ještě jednou na půl, teď si změříme, co to je poloměr, že jo, kde, odkud vlastně by jsme takový ten pomyslný střed, přesně tak. A nůžky sice nemám teďka, ale ukrojím tuhletu část. Pidi dírečku uprostřed. To by se mohlo odpařovat. Krása, mě to dneska myslí. No hele, tohle to je poklička, kterou můžete doma kdykoliv vyrobit, dokonce i s dětma. Tak a my čekáme, až se nám krásně všechno vydusí. Přestaň si číst, pojď. Hele, já tam potřebuji dát ty fazolky. Jasně. Je to horký? Můžu normálně na to šáhnout rukou, nebo jak to sundáváš? No to je ta poklička, o které jsem ti říkal. No ale já, když nikdy... mám horkou pokličku, tak si vezmu kňapku. Podívej, šup, ne, super, zabalíš, super, uklidíš super. A nic se neděje. Oni to fantasticky. Skvělý. Takže čas na fazole. Přidáváme, až když je maso měkký. Dobře, takže? A jenom vlastně prohřejem. I s protlakem se vším, jo? A jak už jsem říkala, ono je fajn, když je období takových těch sladkých, čerstvých rajčat, tak úplně se vykašlete na nějaký protlak a dejte je tam, protože to sladší. Tak, zamícháme a necháme prohřát. Pokličku ještě použijem, nebo už ne teda? No, si myslím, že to není úplně nutný. No, ale můžem, že jo, když už tady máme. Taky tam dej. Jak vidíte, že poklička vydržela pěkně dlouho, šup. A když ji omijete, máte ji i na příště. Ale nehodí se do myčky. No, kratěnou se provaříme, že jo. Ale ani nepřidáme tam ještě nějaké koření, nějakou bylinku nebo něco? Já si myslím, že těch chutí je tam dost. Ale kdyby jsem teda chtěla být na tebe, jo, hodná, tak bych navrhla tam přidat třeba tymián, nebo kmín právě kvůli zažívání. Majoránku. Nebo majoránku, jako tu taky můžete, bez problému. Tak, ale já myslím, že hotovo, protože opravdu ty fazolky stačí jenom prohřát. Ochutnáme. Tak to? Proč ne, že jo? No, víceméně měli bychom, že jo? Tak já si zase zbalím svoje hrampádičko. A já ochutnám. Ale bych tam nic nedávala už. Ne. Myslím, že je to dobrý. Takže tady ulomíme vzáru chleba, žíce a jdeme na to, jo. Já ti dám talíře. Na. No to voní dobře. A nám dáme. Už mám hlad hroznej totiž. Na vepřový kotlík s fazolemi budete potřebovat vepřové kotlety, anglickou slaninu, bílé fazole s rajčatovým protlakem, mrkev, cibuli, česnek, kuřecí vývar, řepkový olej, bobkové listy, sůl a pepř.
Hele, mělo by to být trošku hustší. Jak to? To není polívka. Jsme to moc podlili. Já nevím, co znamená kotlík, že zase. No, a tak zase, když to... Já to udělám takhle. Jsi nabrala akorát tu šťávu, tu omáčku, jo? To udělal. Jo, echt poctivý. Ale už stačí, já to nesním všechno. Já bych si tam dal ještě feferonku maďarskou. Si dej, jestli máš. Nemám, nedám. Takhle to nechám. Takže dobrou chuť vám. Dobrou chuť.